Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto. A za chvíli bude Mikuláš a já jsem byl strašně moc hodnej. Já jsem byl dokonce hodnej tak, že mi Mikuláš donesl kilo zlata. Je to prostě kilo. Kamaráde, to je takový level, který v životě neuvidíš a musel bys 10 let makat noční v Kauflandu u pokladny a ještě bys na to neměl. Je to prostě high level, je to kilo zlata, kamaráde, to je fakt jako pecka. Tady je i ten certifikát. Tady pak pod videem uvidíte i odkaz na společnost, kde tady tohle můžete získat. Na můj videoblog říkám, já jsem byl hodnej, dostal jsem kilo zlata. Je to fakt pecka, je to lepší jak lopatou po hlavě. Prostě mazec, lidi, mějte se a čus, je to tam.